Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa Alisček. Moje jméno je Honza Březina a mám tady pěknou monitorovou novinku, kterou nedávno představil Dell a já jsem strašně rád, že už ji tady můžu mít pár dní na stole. A je to model, který je označený jako Ultra Sharp U2724DE. tom označení nám Dell říká, že se jedná o 27 palcový displej, to je normálka, má rozlišení QHD, což je takových těch 2560 x 1440, což znamená, není to plný 4 má to nižší rozlišení, ale teď to by, začne být zajímavé, podporuje to 120 Hz obnovovací frekvenci, což je to nejlepší, co tady dokážeme dneska vymáčknout a připojit k našemu Macu. Má to v sobě vestavěný Thunderbolt 4 Hub, který jednak podporuje řetězení zařízení, takže můžete do tohohle monitoru zapojit druhý monitor a můžete mít dva vedle sebe, a do vašeho počítače pořád povede takhle jeden jediný Thunderbolt 4 kabel a zpátky z toho monitoru vám jde 90W nabíjení, což taky není špatný, protože to dokáže obsloužit všechno, včetně 16 palcového MacBooku Pro, kterýmu těch 90W v zásadě stačí, byť nárazově může mít tu spotřebu větší. No a má to klasický Black IPS panel, který má kontrast 2000x1, poměr stran 16:9, svítivost 350 kandel na metr čtvereční, rychlost obnovování 8 ms standardně 5 ms v tom rychlejším režimu. Má to 100% pokrytí SRGB a 98% pokrytí Display P3. Což znamená, a většina parametrů je takový standard, a není to ani špičkový monitor, ani špatný monitor, ale pro nás je tam zajímavý těch 120 Hz a ten Thunderbolt. To totiž umožňuje strašně elegantní fungování s Apple zařízeníma, protože Apple dlouhodobě Thunderbolt tlačí a, a podporuje ve všech svých zařízeních. A díky tomu si to můžeme neuvěřitelně užít. Jo, takže a, základní setup a, mám tady MacBook Pro, připojený jediný Thunderbolt 4 kabel, který vám k tomu monitoru to dodají a získávám tím napájení toho notebooku, takže nemusím řešit napájení, nepotřebuju tady žádný další kabely a dostávám velice slušnou portovou výbavu. Když se na ní podíváme, já to tady takhle natočím Kamilovi, trošku ho přizvednu, Ups, tak jsme tady, tak tady máme hromadu portů a když já tady na to budu koukat od zhora dolů, tak tady zepředu přístupnější máme USB-C s podporou 10 gigabitů za sekundu a USB-A také s podporou 10 gigabitů za sekundu, což znamená USB 3.1 generace 2, pokud to říkám správně, já si to zkontroluji, dokonce je to USB 3.2 generace 2. No, potom tady máme Ethernet, což je třeba strašně fajn v okamžiku, kdy připojíte iPad, tak získáte drátovou síť. A konec konců u MacBooků už Ethernet také standardně není, takže nemusíte řešit další síťovku separé. Pak je tady zase USB A, audio, další dvě USB A. Pak tady máme USB C, upstreamy, downstreamy, Thunderbolt dovnitř, Thunderbolt ven, Potom tady máme DisplayPort dovnitř ven, a HDMI a napájení. Což znamená, dostáváme takovýhle pěkný velký hub, který je připojený přes jeden jediný konektor, jeden jediný kabel a vede nám to do počítače. Jak jste si všimli tady z té mojí manipulace, já to na chvilku odpojím, ať se to tady Kamilovi líp natáčí, tak ten monitor můžete polohovat a otočit o 90 stupňů na jednu, na druhou stranu. Můžete ho naklápět svisle, horizontálně, tak, jak potřebujete. No a když přijdete s jakýmkoliv zařízením, tak připojíte jediný kabel. V případě Apple zařízení dává největší smysl ten kabel Thunderbolt 4, který tady je, protože ten nám vyřeší úplně všechno. A v případě iPadu a nám tam půjde zobrazení se obnovovací frekvencí 60 Hz, protože iPad 120 Hz nepodporuje, bohužel. Takže si tady můžeme zkontrolovat. Teď tady máme zrcadlení a když přepneme nastavení, tak si tady půjdeme do nastavení a vybereme si tady Dell. Vidíte, že je nastavený jako výchozí a je tady povolená změna zobrazení, jasný a bla, bla bla A v uspořádání řekneme, že nechceme zrcadlit. V ten okamžik tady dostáváme tu paralelní plochu a můžeme veselé používat třeba Stage Manager. A když se podíváme teď v monitoru, tak vidíte, že je to 2560 x 1440 při 60 Hz a 24 bitové hloubce. V okamžiku, kdy připojíme Maca, tam je to veselější, protože jednak Mac podporuje 120 Hz a zároveň nám podporuje 30 bitové barvy, takže počkáme, až se nadetekují. Ano, a už tady vidíme ten režim. Já vám ho ještě zobrazím v tom meníčku. A vidíte tady 2560 x 1440 při 120 Hz a při 30 bitových barvách. A zároveň tady vidíme, že běžíme přes Thunderbolt 4 s podporou 90 W. Takže z každého toho zařízení dostaneme to maximum, co v daném je možné a co funguje. A když už jsme u těch meníček, tak kromě toho, že tady máme klasické menu, kde můžete nastavit takové ty věci, co byste čekali, tak tady máme v tom monitoru nově sondy, a to jedna k sondu pro automatickou korekci jasu a druhá k sondu pro automatickou korekci vyvážení barev. Takže pokud ji chceme, tak tady skočíme a řekneme, že auto brightness chceme a on nám bude korigovat automaticky jáz a můžeme říct, že chceme i automatické vyvážení barev a bude se nám i automaticky korigovat teplota barev. A to je z toho důvodu, že Dell u těchto nových monitorů mají nejen tu 27, ale mají i širokou a 24. A přinesl několik technologií, které by měly šetřit váš zrak. Jedna z nich je právě těch 120 Hz obnovovací frekvence, díky čemuž máte plynulejší a ostřejší zobrazení pohybu, známé z Apple zařízeních. Čím větší máte displej, tím těch 120 Hz je příjemnějších a víc vnímáte ten rozdíl. Takže z tohoto pohledu tady ten displej je opravdu jako příjemný. Druhá věc, kterou tam udělali, je, že ještě víc zredukovali emisi modrého světla. Z 50% se dostali na 35% ve srovnání s tím předchozím modelem. Je to teda posun k tomu, aby míň rozbíjeli ten váš spánkový cyklus. A další věc, která právě svědčí vašemu zraku, je ta automatická korekce jasu a teploty barev. Protože se vám ten displej automaticky přizpůsobuje k těm podmínkám, v kterých jste. A tady je strašně důležité rozhodnutí, které většina Apple uživatelů zná, protože obě dvě ty technologie nabízí i Apple, a to je rozhodnutí, co je pro vás důležitější pro mě jako pro fotografa v okamžiku, kdy budu pracovat s fotografiemi, tak obě dvě tyhle ty technologie jsou nežádoucí, protože automatické změny jasu a automatické posuny barev znamenají, že vlastně nevidím tu fotku tak, jaká je zaznamenána v těch datech, ale vidím ji ovlivněnou tím vnějším prostředím. Když ale jako Honza Březina, jako tvůrce, a tady budu, já nevím, a vyřizovat e-maily, psát články a podobně, tak samozřejmě chci šetřit svůj zrak, co to jde, a pak tyhle ty věci si rád zapnu, a protože je to vůči zraku výrazně šetrnější. Takže na tohle to si musíte dávat pozor. A ten monitor samozřejmě podporuje barevnou kalibraci, Dell uvádí, že delta E z výroby je menší než 2.0, což je takový lepší standard. Není to ta úplně top class, kde většinou to delta E je pod 1,5, ale je to lepší než u těch běžných monitorů, kde to bývá delta E3, někdy dokonce víc. Jo, takže můžete si udělat hardwareovou kalibraci. Já mám tady sondu. Skalibroval jsem se, úplně pohodlně jsem se dostal pod to delta E2, to je v pořádku, ale zase v takovém případě nemůžu mít zapnutý automatický korekce barev, protože by to nedávalo smysl, a pokud jde, by ten displej ukazoval něco jiného. Jo, takže tohle jsou dvě věci, které musíte promyslet tak, aby to dávalo smysl, a pak je to OK. Ve srovnání třeba tady s MacBookem je důležité si navíc uvědomit, že ten displej je matný, respektive má povrchovou úpravu proti odleskům. Oni mají dokonce nějak speciálně označenou, jmenuje se Antiglare s H3 Hardness, tvrdostí H3. To budeme muset Kamile nastudovat, co tím Dell úplně přesně myslí. Přiznám se, že to netuším. A ano, ten rozdíl v těch odlescích mezi MacBookem a tím displejem je zcela dramatický. Takže pokud jste v prostředí, které není světelně ideální a leskne se vám úplně všechno, tak zase z pohledu zraku je mnohem příjemnější to matné zobrazení, i když třeba nemá tak vysoký kontrast ale je mnohem šetrnější k vašemu zraku. No, takže záleží na tom, v jakém prostředí jste. Já jakožto fotograf jsem vždycky za matný displej vděčný, protože mám mnohem blíž k zobrazení na papíru, než ty ultralestklé, nádherně kontrastní retina displeje, které jsou wow, fotky na nich vypadají wow, ale já je pak neumím stejně wow vytisknout, což je trošičku problém. Když to na tom retina displeji ukážete klientovi, tak pak mu dodat stejnou kvalitu, protože on má doma horší displej a když to dostanete na papír, tak to také nevypadá tak wow jako na té retině. Takže z tohohle pohledu i pro mě jako pro tvůrce je ten matný displej smysluplnější. No a vy si musíte rozmyslet v okamžiku, kdy pořizujete a, display, jestli vám stačí a, to rozlišení Quad HD nebo ne. Což a, je zásadní rozhodnutí. A, tady a, ta hustota je 109, 108,97 ppi, a, pixels per inch, což a, nabízí ostrý obraz, Vy si dokonce v meníčku můžete donastavit, jak hodně ostrý ten obraz chcete, ale potom vnímáte ty jednotlivé body. Pokud byste chtěli na to, této úhlopříčce 4K nebo víc, tak samozřejmě ten obraz bude mnohem jemnější, ale budete muset bojovat jednak se škálováním toho obrazu v macOS, Druhak se zobrazením některých aplikací, které pak mohou být jako velmi drobňoučké. Takže tohle vlastně je takový rozumný kompromis mezi tím, co je OK z pohledu vašeho zraku a zároveň, co je za rozumné peníze. Protože tenhle display pořídíte, a teď abych nekecal, tak se tady podívám. Za nějakých a, řádově 14-15 tisíc korun, včetně daně. A to za mě je docela fajnová cena, a, zejména v okamžiku, kdy si uvědomíme, že je tam ten Thunderbolt 4 Hub. A je otázka, jestli ho potřebujete, to si zvažte sami ale zejména v situaci, kdybyste chtěli mít dva externí displeje zapojené v tom řetězením za sebou, tak je to neuvěřitelně komfortní, umožňuje to vytvořit jako velice elegantní, čisté pracovní prostředí, minimum drátů, minimum toho vizuálního smogu a strašně příjemnou práci. Takže za mě Dell 2724 DF v té verzi UltraSharp je příjemným kompromisem mezi cenou, technickými parametry a komfortem pro váš zrak. A ten tady právě vyvažuje za mě třeba to chybějící 4K. Přátelé, pokud se chcete na cokoliv zeptat, nestejte se, napište mi dolů do komentářů. Pokud máte tip na nějaký jiný monitor, který bych měl vyzkoušet, nebo který jste, byste vyzkoušeli vy, a chcete se podělit o své zkušenosti, také s tím hurá do komentářů, já za to budu velice vděčný. Já musím tady toho dela vrátit, měli jsme ho jenom půjčený a upřímně řečeno těch 120 Hz bylo příjemných, to, to jako nebudu říkat, že ne, takže po těch se mi bude trošičku stýskat, ale co naděláte, v každém případě mějte se krásně, v popisu videa najdete odkaz jednak tady na ten monitor, zároveň tam najdete odkaz na náš YouTube klub a co víc, najdete tam odkaz i na Patreon, na kterém třeba najdete a, můj aktuální seriál článků o tom, jaké to je celý leden žít iPad Only. Mějte se krásně, a příště zase naschranou. Ahoj.